Dnešního videjka dneska se podíváme na to, jaké budou nové ceny V-Bucksu. Možná si říkáte, že vám Pajus řekl, že V-Bucksy budou levnější, ale není tomu tak a my si řekneme, proč tomu takhle není. Pokud to chce vidět, dej tvůj kámo, sdílej to a nezapomeň dát like a odběr a sváni mi napiš, jestli si myslíte, že to bude tak, jak to říkám já, a nebo jestli V-Bucksy budou levnější, sváni mi napište do komentáře a my jdeme na to. Tady tohle leakl Hypex a tady vidíte všechny ceny. Česká republika by měl stát starter pack od dalšího měsíce, nevím přesně, od 27. října, což je, jakoby není to hnedka teďka, ale to za pár více dní, tak starter pack by měl stát 41 korun, teďka stojí 109 korun. A další packy by měly stát 165 korun, gift nebo celkově battle pass by měl stát 79 korun, teď stojí 205 a 1000 V-Bucksu by měl stát 83 korun a 2800 V-Bucksu by měl stát 2800 V-Bucksu by měl stát 215 korun, 5000 V-Bucksu by měl stát 350 korun. A 13 500 V-Bucksu by měl stát 880. Ale pojďme si říct, jestli tomu takhle bude. Nejspíše soudruzi z Epiku udělali obrovskou chybu, jelikož v dalších zemích, které tady vidíte, je tady třeba Japonsko, tak v Japonsku to zdražuje. Dokonce myslím, že tady byla i Slovensko, někde tady bylo. Jo, tady euro a to by mělo zdražit o nějakých 25 korun českých, což je 1 euro. Proč by zrovna v Česku to mělo být takhle levnější? Nebude tomu tak. Epic Games se co nejspíš spletlo, ale když by to bylo takhle levný, bylo by to hodně dobrý, ale už jak se za chvilku koukneme, tak Epic Games by měl zdražovat, protože rostou ceny všeho. Tady to máte. Fortnite od 27. října zvýší ceny své měny V-Bucksů ve více regionech. Což znamená, my jsme tady sice tady, ano, říkáte si jupi, bude to levnější, ale já o tom pochybuju, všude se to zdražilo a v Česku, že by se to tak slevnilo, hodně o tom pochybuju. A že si myslím, že udělali někde chybu, ale to se dozvíme brzy. A vidíte, zvýšené ceny oznámil účet Fortnite, který zveřejnil tabulku nových cen pro různé prémiové měny ve Fortniteu. Cena V-Bucksy v amerických dolarech se zvýší přibližně o 12 až 15%. Vidíte, o 1 americký dolar, takže o 25 korun. A takhle by to mělo být právě v Česku. V Česku teďka stojí 1000 V-Bucksů, myslím 250 korun, takže teďka by to mělo stát nějakých 275 korun. Mělo by to být dražší, ale jsem na to fakt zvědavej. A další nemilá věc pro Fortnite, nejenom že budu zdražovat, ale další hodně nemilá věc je to, že Fortnite z ničeho nic propustil 900 zaměstnanců, kteří pracovali v Epic Games. Přišel jim oficiální e-mail od týma Sweeneyho, zaměstnanců Epic Games. 900 lidí propuštění, což je 16%. Už nějakou dobu utrácíme mnohem více peněz, než vyděláváme. Investujeme do dalšího vývoje Epic Games a rosteme s Fortnite jako ekosystém inspirovaný metaverzemi pro tvůrce. Což to znamená, že dávají více peněz do Creative Map, jelikož pokud nevíte, tak Creative Mapy jsou spoplatněny a když jsou spoplatněny, tak Epic Games nemá tolik peněz, zatím to tolik nevydělává, což se dostáváme k tomu, proč by měli právě V-Bucksy zdražit. A proto propustil 900 zaměstnanců. Ty zaměstnanci pracovali na Fall Guys, Fortniteu a na dalších hrách. To je to samé, jak Donald Mustard skončil, ale ten skončil dobrovolně, jelikož se chce starat o svoji rodinu. Dlouho jsem byl optimistický, že bychom mohli tento před
přechod zvládnout bez propuštění, ale zpětně vidím, že to bylo nereálné. Kdyby si ty lidi nechali, neměli by bohužel tolik peněz, takže mi schválně napište, co si vy o tom myslíte. Za mě ty ceny stoupnou, ale pokud se dozvím něco nového, že třeba ty ceny budou takový, tak vám o tom určitě hnedka natočím videjko. Já děkuju, že jste zhledli tohle kratší videjko, budu rád, když tam dáte like do komentáře, mi napíšete, co si o tom myslíte a my se vidíme u dalšího videjka nebo streamu, mějte se krásně, dejte like, dejte odběr a do komentáře napište cokoliv a mějte se hezky a čau čau.